Milí posluchači, dovolte mi, abych se představila. Jmenuji se Marcela Janíková a na Fakultě sportovních studií provázím studenty učitelství tělesné výchovy. Tento podcast jsme si připravili jako malou ochutnávku, proč jít studovat učitelství právě na naši fakultu. Se mnou jsou tady dva studenti, Anička a Vašek, kteří jsou momentálně v prvním ročníku magisterského studia učitelství tělesné výchovy. A kromě naší fakulty studují ještě angličtinu, což je případ Aničky, a Vašek studuje přírodovědu. První otázka je možná jasná. Proč jste se rozhodli jít studovat učitelství tělesné výchovy? Aničko? Tak já jsem hledala hlavně možnou kombinaci pro moje nejoblíbenější věci, což byla právě angličtina a sport, protože jsem i sportovala. A učitelství byla taková nejjednodušší kombinace, kdy vlastně tohle to šlo takhle hezky skloubit. Uh-huh. A vy, Vašku? Já mám nějakou minulost vlastně ve skautu, kde jsem kolem třeba 4 let vedl děcko ve skautu. A zároveň mě teda bavil přírodopis, tělocvik, ten pohyb. Tak jsem to chtěl nějak propojit a kvůli tomu ta tělesná výchova. Uh-huh. Pokud jste si dávali přihlášky i na jiné školy, myslím tím tělovýchovně zaměřené, proč jste si vybrali právě naši fakultu? Jak to bylo u vás, Aničko? No, tak já jsem vlastně podávala na jednu jinou univerzitu, a to bylo v Hradci Králové. Tam byla stejná kombinace, ale jednoznačně jsem chtěla sem do Brna, už jenom kvůli prostředí fakulty. Mně se moc líbilo, jak ta fakulta vypadá, jaké má zázemí, všechny ty tělocvičny, laboratoře. A celkově i Brno na mě působilo jako město, které je hodné právě pro studenty. To zní docela dobře. Vašku, jak to bylo u vás? No, já jsem byl asi hodně ovlivněný kamarády a sourozenci, protože oba sourozenci vlastně studují tady v Brně. A zároveň nějací kamarádi z Gimplu šli tady sem do Brna na tuhletu fakultu. Takže jsem měl nějaký vlastně zprostředkovaný zkušenosti a kvůli tomu jsem se rozhodl jít sem. Mm-hmm. Takže de facto jste se dozvěděli o naší fakultě skrze kamarády nebo své příbuzné. Byl jste někdo z vás třeba na dnu otevřených dveří, protože to naše posluchače může zajímat, co by se tam mohli dozvědět? Já jsem byl na dní otevřených dveří na Masarykově univerzitě, ale ne konkrétně na téhletý fakultě. Ale ten den otevřených dveří byl vlastně super, protože jsem se mohl podívat na to zázemí, co tady je. Byl jsem přímo tady na kampusu a asi mě to možná i ujistilo v tom, že chci jít na tuhletu fakultu. Uh-huh. A Aničko, vy jste byla na dnu otevřených dveří? Uh-huh. Určitě, na to si pamatuju doteď. My jsme tenkrát nebyli zvyklí s mýma kamarádkama, co jsme sem šli, na velké město. Takže my jsme ani si nebrali žádný autobus nebo šalinu nebo něco. A šli jsme až z nádraží pěšky, takže jsme si vlastně prošli i kus Brna a pak jsme viděli ten kampus a to mě taky, jak říká Vašek, ujistilo, že opravdu tohle je to, co chci. Když se vrátíme trochu do vaší historie, do vašich středoškolských let, teď je možná všechny bude zajímat to, jak jste se připravovali na přijímací zkoušky u nás na fakultě. Tak, kdo začne? Vašek? Já klidně začnu. Já jsem vlastně ve 4. ročníku začal zase dělat atletiku po nějaký době a dohodnul jsem se s mým trenérem, jestli by mě nepřipravil na tu praktickou část těch přijímacích zkoušek. Takže třeba řekněme půl školního jako roku jsem se připravoval na ty praktické přijímací zkoušky a docela to pomohlo, si myslím. Asi bych to doporučoval všem se na to tak nějak připravit. A potom vlastně na tu teoretickou část jsem měl nějaký základ z toho gymnázia a trochu jsem se na to asi taky připravoval, hlavně na ty TSPčka. Mm-hmm. Takže tak. Mm-hmm. A Aničko, vy? No, pro mě to taky byl proces přípravy. Já si pamatuju, jak jsem oslovovala moje učitele tělocviku, jak na střední škole, tak ještě i ze základní školy, protože jsem k ním měla velmi dobrý vztah a oni mi právě pomohli
s tréninkem hlavně na plavání, ale i na tu gymnastiku. Znalosti ze sportu, teoretické, ty jsem si musela dohledat sama a naučit se to. A TSPčka, to jsme trénovali, si pamatuju, i na střední škole, takové podobné úlohy, takže to bylo jenom prostě opakovat. Mm-hmm. Možná byste mohli doporučit, je něco, nějaká stránka, kde by si budoucí uchazeči mohli třeba projít ty teoretické testy? Dívali jste se někde? No, teď už si to asi nepamatuju, jako nějakou konkrétní stránku, ale pamatuju si, že jsem určitě našel na stránkách Masarykovy univerzity nějaký jako minulý testy z minulých let. Určitě jsem se na to díval, ale nepamatuju si přesně, kde to je. Jo, to jsem právě myslela, protože u nás jsou vlastně k dispozici testy z minulých let, takže doporučuji vřele se na ně podívat zájemcům. Pojďme se podívat trošku na strukturu toho studia. Co všechno naše uchazeče nebo zájemce o studium čeká? Jaké předměty? Na co se mají těšit? Tak nejvíc určitě na kurzy. Jo, ty jsou super. Ty kurzy jsou nejlepší. Kola, běžky, sjezdové lyže, vodák, to jsou jako nejlepší zážitky určitě za celé studium. Utuží to asi nejlíp ty mezilidský vztahy. Je to úplně odlišný vlastně od pedagogické fakulty, kde mám ten druhý obor, protože vlastně už hned první semestr jsme měli tady dva kurzy, takže jsme měli možnost se nějak blíž poznat se svýma spolužákama. A naopak na té pedagogické fakultě, tam jsme měli kurz až úplně v posledním semestru, takže jsme se vlastně nějak lépe poznali až tam. No, kurzy to je jedna věc, ale mé celé studium se skládá z kurzu. Máme tady vlastně praktickou výuku, možná nalákejte na nějaké sportoviště, pak tady je taky teoretická výuka a možná i pedagogické praxe, které jste teď aktuálně prošli, tak jestli k tomu můžete něco říct? Tak celkově je tady super zázemí, jak pro tu praktickou, tak pro tu teoretickou. Jsou tady, vlastně to zázemí vypadá furt tak jako nově. Jsou tady tři tělocvičny, posilovna, můžeš dál pokračovat klidně. No, ale jsou tady vlastně i laboratoře, takže nejenom, že ty sporty si všechny můžeme vyzkoušet, projít, naučit se je učit v případě učitelství, ale můžeme je zkoumat i vlastně třeba z toho fyzikálního hlediska, měřit to, antropomotorika, takže koho vlastně zajímají i trochu víc čísla, výzkumy, tak i takový lidi si tady najdou to svoje. Modely kostí pro anatomii. Fajn. A možná podotkněme, že studium se skládá ze dvou fází. První fáze je bakalářské studium, to trvá 3 roky. Druhá fáze je magisterské studium, to trvá 2 roky. Vidíte tady v těch dvou fázích nějaký rozdíl, co se dělo na bakalářském studiu a co se děje teď na magisterském studiu? Tak bakalářské studium, to nás bylo hodně, to byla velká skupina studentů. A oproti tomu magisterské studium, to je takové více rodinné. Teď tady nás je opravdu mnohem míň, co pokračujeme. Takže i ten přístup vyučujících je trošku jiný. Jsme si celkově tady všichni na fakultě bližší, bych řekla teď. Na mě se už víc známe taky, ale bych řekl, že největší rozdíl bude asi v tom, že na tom bakalářském studiu se vlastně učíme nějaké jako obecné věci o tom oboru, který potom budeme učit děcka, takže konkrétně tady o tělocviku, učíme se nějaké dovednosti a znalosti. A na tom magisterském studiu, tam se vlastně učíme, jak ty znalosti a dovednosti předávat. Mm-hmm. Jaká je zhruba časová náročnost studia? Vy máte vlastně dva studijní programy, anglický jazyk, tělesná výchova nebo přírodopis a tělesná výchova. Tak zkuste to nějak jako shrnout pro posluchače, jak moc časově vytížení jste? No, já bych řekla, že docela dost. Takový jako, je to takový full-time job, bych řekla, plus ještě něco navíc. Není to, že
se jde do školy, přijdu domů a můžu to odložit a žít svůj život. Ne, prostě ta škola se pořád promítá i do toho mého osobního života, kdy vlastně já si pořád neustále musím plánovat, kdy, kam půjdu, na jakou hodinu, co tam musím do té hodiny připravit. Takže časově bych řekla, že je to dost náročné, ale proto tady jsme, protože ještě nechceme jít na ten pracovní trh, ale chceme se dál vzdělávat, aby jsme potom vlastně až potom tam mohli vstoupit. Vašku, jak je to u vás? No, časově je to náročný, ale určitě bych dodal, že je to na každém, jak se to udělá, protože pokud třeba já jsem takovej člověk, co hodně odkládá věci, takže v průběhu studia je to jednodušší a potom během zkouškovýho se to nahrne hodně. Takže je to podle mě hodně člověk od člověka, ale zvládnout se to dá. Není to žádná jako škola, kde bych prostě neměl žádný volný čas. Když vás tak poslouchám, možná spíš Aničku, dá se zvládnout ještě nějaký studentský život v Brně, protože Brno je krásné město. Tak jak jste na tom s užíváním volného času a využitím všech možností, co Brno nabízí? No tak ten čas, jak říká Vašek, tak určitě je, vždycky se najde a to Brno nabízí neuvěřitelně mnoho možností. A ať už to Brno samotné, nebo vlastně i univerzita, protože tady máme kariérní centrum, které neustále pořádá různé přednášky a workshopy na neuvěřitelně zajímavá témata. To samé každá fakulta má různé takovéhle workshopy, události, kam ty studenti můžou jít dál se vzdělat a nejenom vzdělat, prostě jít za zábavu. Máme tady studentské spolky různě zaměřené, takže opravdu ten volný čas jde využít i takhle. Hodně se to taky liší, bych řekl, v tom bakalářském a magisterském studiu. Na tom bakalářském studiu toho času volného bylo vlastně docela víc. A na tom magisterském, tím, že musíme chodit na ty praxe, tak už je ho trochu míň, ale stále jako nějaký volný čas se dá tady využívat. To Brno je hodně takový plný aktivit, který můžeme dělat, ať už lezení, vlastně jako celý spektrum sportů. Pak nějaký volný čas je tady spoustu super kaváren a hlavně tím, že to je studentské město, tak tady máme spoustu kamarádů a máme jako nějakou možnost ten volný čas trávit. K užívání si jsou potřeba také nějaké finance. Jaká je finanční náročnost našeho studia a musíte chodit ještě někde na brigádu, abyste to zvládli? No tak finanční náročnost bych řekl, že bude o trošku větší než u jiných oborů. Jako, pokud bych byl asi jenom na pedagogické fakultě, řekl bych, že ta finanční náročnost bude trošku menší, protože tady máme kurzy, kde jedeme do Itálie, na hory. Ale vlastně jako nějakou brigádu mám, ale myslím si, že se to dá zvládnout úplně v pohodě. Není to nějak extrémně finančně náročný, bych řekl. Přesně tak. Jsou vlastně spolužáci, kteří teďka na tom magisterském nejenom, že mají tu praxi, ale oni už v tom školství vlastně i pracují, takže jsou učitelé, takže takhle se to dá skloubit, protože ta praxe jde pak uznat, takže to je super. A v tom bakalářském studiu já doteď mám takové sezónní brigády, takže tím, že mám vzdělání v tom sportu, tak v zimě dělám instruktorku na lyže. Na horách přes léto zase, když už opadne zkouškové, tak jdu učit inliny, můžu jít na kempy nebo právě ty skauti, různý takovýhle sezónní brigády. Je to spousta nabídek na nástěnkách a no, takže tak. No. Možnosti je spousta. Tak, na co byste nalákali případné zájemce o studium? Jako co ta naše fakulta poskytuje takové specifické nebo něco zajímavého, na co by se mohli oni těšit? Bych řekl, že ten vztah se spolužáky, protože na ostatních fakultách je docela náročný. Vlastně během toho, co se musíme učit, dávat pozor na přednáškách, na seminářích, tak ještě navazovat nějaké jako vztahy mezilidský, ale tím, že tady je spousta těch kurzů, spousta praktický výuky, kde se můžeme vlastně poznat, tak to je mnohem jednodušší a tím pádem to klima je tady potom taky jako příjemnější. Přesně, přátelská atmosféra. Tady všichni jsou vaši kamarádi, všichni spolužáci, ať už je znáte, neznáte,
tady se přijde před tělocvičnu, všichni si řeknou ahoj, ať už se znají nebo ne, to prostě na těch ostatních fakultách není. Mm-hmm. Takže ten sport nás tady určitě zbližuje mnohem mm-hmm. víc než ostatní. Mm-hmm. A asi poslední otázka, co plánujete do budoucna? Zůstanete věrní učitelství? Já asi jo. Mám to tak v plánu. Asi ne, teda v České republice mám v plánu jet spíš do zahraničí, ale myslím si, že i na to nás tady připravili dobře, takže učitelství, ano. Vašku? No já to mám takový, že bych určitě v tom chtěl pokračovat, v tom učitelství. Chtěl bych se v tom dál vzdělávat, pracovat jako učitel, ale zároveň bych se chtěl určitě angažovat i v jiných jako aktivitách, ale určitě bych chtěl učit v budoucnosti. Bezva. Moc vám děkuju za rozhovor. Možná pro naše posluchače připomeňme, že další informace naleznou na webových stránkách naší fakulty a nezbývá, než dodat, že se na vás budeme těšit na všechny v příštím akademickém roce. Naschledanou. Naschledanou.